Ještě přibližně 200 tisíc korun schází dechovému orchestru mladých a jeho mažoritkám, aby mohli vycestovat na letní světový festival do kanadského Calgary. Pozvání na festival obdrželi mladí hudebníci jako jediní z celé Evropy. Toto pozvání jsme obdrželi na světovém festivalu v loňském roce v Curychu, kdy náš orchestr zvítězil ve všech třech kategoriích a pozvali nás do Calgary. Celkové náklady na cestu za oceán pro zhruba 70 členů skupinu dosáhnou výše téměř 2 milionů korun. Nyní tedy členové souboru dělají vše proto, aby mohli počátkem července odjet a reprezentovat v Kanadě nejen naše město, ale i českou muziku vůbec. Oslovují sponzory a v sobotu 13. května navíc uspořádali přímo na Chebském náměstí koncert na podporu své cesty, při kterém se jim od diváků podařilo nastřádat 10 000 korun. Milion v podstatě vybereme od účastníků zájezdu, každý si zaplatí 15 000 a zbytek by byl dofinancován právě s příspěvkem městského úřadu a od sponzorů. Vedení školy a souboru navíc stále věří, že bude vyslyšena petice rodičů určená chebským zastupitelům. Ti přednedávnem snížili příspěvek na cestu dechovky z původně plánovaných 500 na 200 000 korun a rodiče žáků nyní žádají revokaci tohoto usnesení. Rovněž případní sponzoři mohou své příspěvky posílat na uvedené číslo účtu.